Hraběnka Alcina Dimitrescu, běžně označována jako Lady Dimitrescu, byla zmutovaná lidská aristokratka. Od 50. let 19. století až do své smrti v roce 2021 udržovala Dimitrescu jako jedna ze 4 pánů regionu pseudofeudální vládu nad sedláky v okolí hradu Dimitrescu. Více než 60 let se Dimitrescu obávala místních obyvatel kvůli obvinění z masových vražd a kanibalismu, která se později ukázala jako pravdivá. V únoru februára 2021 jí zabil Ethan Winters poté, co se spikla s matkou Mirandou při únosu jeho dcery Rose. Alcina Dimitrescu se narodila do šlechtického rodu Dimitrescu někdy před velkou válkou a po předcích zdědila dědičnou krevní chorobu. Ačkoliv její rodina odvozovala svůj původ od Cesareho, jednoho ze 4 zakladatelů izolované horské vesnice v Evropě, sama Alcina žila jinde, snad prostřednictvím kadecké větve. Někdy v mládí, pravděpodobně ve 30. letech 20. století, měla krátkou hudební kariéru na vznikající jazzové scéně, kde vystupovala pod jménem Miss D a hrála s kapelou The Paul Boys. Po druhé světové válce a zrušení šlechtictví se Dimitrescu vrátila do svých bývalých držav své rodiny, které se dostaly pod kontrolu neopohanského kultu uctívaného černého boha. Před rokem 1958 ve věku 44 let byla Dimitrescu vylákána vůdkyní sekty matkou Mirandou do krypty pod vesnickým hřbitovem, kde jí byl chirurgicky implantován parazit kadů. Účelem tohoto experimentu bylo zjistit její životaschopnost jako kandidáta, který by se později mohl stát hostitelem parazitické inteligence. Tento experiment značně zmutoval Alcinino tělo, propůjčil jí regenerační schopnosti, zatažitelné drápovité nehty a schopnost proměnit se v dračí monstrum a zpět. Parazit navíc zastavil proces jejího stárnutí a trvale jí zachoval vzhled. Navzdory těmto působivým biologickým změnám výsledná mutace nevyléčila její krevní chorobu. V důsledku toho Dimitrescu potřebovala k udržení svého zdraví pohotový přísun čerstvé lidské krve a proto ji Miranda hodnotila jako neúspěšnou. Ačkoliv Dimitrescu nebyla jako hostitelka k ničemu, Miranda její nárok na hrad Dimitrescu uznala a dovolila jí se usadit ve vesnici jako jednomu ze 4 pánů, kteří měli udržovat pořádek nad místními sedláky a zároveň pomáhat Mirandě ve výzkumu kadů. Po usazení na panství Dimitrescu převzala rodinnou vinici a obchod s vínem, aby se uživila. Dimitrescu si libovala ve svém znovu získaném šlechtickém postavení a vytvořila si extrémní kastovní názory na společnost, přičemž se považovala za druhou po samotné Mirandě. Otevřeně nenáviděla ostatní 3 pány domu, zejména Karla Heisenberga, s nímž se často hádala. V soukromí naříkala, že není Mirandinou oblíbenkyní. Místo toho se k ní chovala stejně jako ke všem ostatním. Navzdory tomu jí spojenectví s ostatními rody umožňovalo vládnout na hradě s barbarskou krutostí a pravidelně přijímat nové zaměstnance místo těch, kteří byli odvedeni do jejího žaláře, aby byli zabiti a zbaveni krve kvůli obživě. Zdá se, že Dimitresčiny vlastní experimenty s kadů byly omezené, protože jediným potvrzeným případem byl experiment, který zahájila Miranda a který Dimitrescu sledovala. V rámci toho experimentu byly do těl 3 žen implantováni paraziti kadů. V průběhu asi 1 týdne kadů vyprodukovali organismy podobné mouchám, které pak pohltily maso všech 3 těl. Po asimilaci DNA těchto žen se mouchy spojily, aby napodobily jejich lidské tvary a pomalu si přizpůsobili jejich podobu. Dimitrescu si okamžitě vytvořila pouto s těmito 3 ženami, které pojmenovala Bella, Daniela a Cassandra, a začala se považovat za jejich matku. Poslouchali Dimitrescu bez otázek a byly jí podobné v tom, že nestárly a byly závislé na vampirismu, aby se uživili. Nebyly však schopné snášet nízké teploty a tak zůstávaly uvězněné v prostorách Alcina hradu. Během následujících 70 let Dimitrescu a její dcery systematicky konzumovali maso a krev místních sedláků i služebnictva. Krev služek byly extrahovány a kombinovány s hrozny, aby vzniklo sanguis virginis, latinský dívčí krev, tradiční víno rodiny Dimitrescu. Ženské oběti, nyní nakažené moldem, žily dál jako moroajča a samča, zatímco mužské oběti byly konzumovány a poté vydlabány, aby se z nich stali strašáci pro hradní vinici. Hrůzovláda Dimitrescu se však neobešla bez odporu, neboť je známo, že jeden vesničan ukradl rodinnou památku, dýku květů smrti,
ve snaze jí zavraždit jejím otráveným ostřím. Pokus se nezdařil a on byl s dýkou pohřben ve věži uctívání, aby ji ukryla před ostatními, kteří by jí chtěli ublížit. V únoru februára 2021 se Mirandino hledání životaschopného hostitele konečně naplnilo, když byla objevena Rosemary Wintersová, nadčlověk narozený v americké rodině postižené moldem. V časných ranních hodinách v úterý 9. února se Miranda vrátila do vesnice s ukradeným dítětem a Dimitrescu byla pověřena střežením Rose, která měla být rituálně zohavena. Každý z pánů pak dostal do vlastnictví baňku s jinou částí těla dítěte, přičemž Dimitrescu byla pověřena střežením baňky s hlavou. S těmito částmi těla Miranda plánovala uživit dítě pomocí moldit, aby z ní udělala hostitele pro svou zesnulou dceru Evu. Protože k tomuto činu bylo zapotřebí značné množství biomasy, nařídila Miranda 4 pánům, aby zavraždili své služebnictvo a vesničany. Do rána byl každý, kdo zůstal v Dimitresčině službách, brutálně povražděn nebo proměněn v likana. Spolu s ostatními 3 lordy se Alcina zúčastnila mimořádné schůzky, během níž se jednalo o tom, jak naložit s Ethanem Wintersem, otcem Rose, který byl zajat a postaven před soud Mirandy a domů. Alcina prosila Mirandu, aby jí svěřila Winterse do péče a tvrdila, že její dcery rádi baví cizince, ačkoliv Miranda se rozhodla, že místo toho nechá Winterse, aby byl zlikvidován Heisenbergem, což vyvolalo hlasitou hádku mezi Dimitrescu a Heisenbergem. Wintersovi se podařilo Heisenbergovi uniknout a v domnění, že by Rose mohla být v Dimitresčině moci, vstoupil do jejího hradu. 3 Alcininy dcery ho rychle našli, skrotili a předvedli před samotnou Lady Dimitrescu. Ačkoliv Alcininy dcery plánovali Winterse skonzumovat, Alcina jim oznámila, že to musí nejprve říct matce Mirandě a přikázala jim, aby Winterse místo toho znehybnili a nařídila jim, aby mu obě ruce probodly srpovými řetězy a zavěsili ho ke stropu. Winters se včas osvobodil, procházel sály hradu Dimitrescu a hledal svou dceru, jenže Daniela, Bella a Cassandra ho po celou dobu tlačili do kouta a nakonec Bellu zabil, když ji vystavil chladnému vzduchu vnějšího prostředí. Když Alcina objevila ostatky své dcery, požadovala po Cassandře, aby ho našla a zabila, přestože Miranda nařídila, aby Winterse nechali naživu. Navzdory úsilí rodiny, Cassandra a Daniela podlehli Wintersovi také, což Alcinu donutilo, aby ho našla sama. Alcina narazila na Winterse, který se snažil vplížit do její ložnice a s falešným tvrzením, že Rose nikdy neměla, s ním v záchvatu vzteku praštila o podlahu, čímž mu nechtěně umožnila útěk katakombami dole. Dimitrescu ho následovala v těsném závěsu a prohlásila, že ho uloví a zlomí za zabití jejich dcer, což Winterse přimělo, aby jí to vzdorově oplatil. Nedostal se však daleko, než mu Alcina usekla ruku a se sadistickým předsevzetím mu sdělila, že za urážku rodu Dimitrescu a ukončení jejího rodu zaplatí životem. Když Winters vstoupil do hrobky rodiny Dimitrescu, Alcina ho zezadu popadla a nabodla ho svými drápy do břicha. Winters tomu čelil tím, že jí bodl do boku dýkou květin smrti, ale ztratil ostří poté, co byl Alcinou vržen skrze skleněným oknem. Dimitrescu, která trpěla na účinky jedinečné směsi jedů v dýce, začala exponenciálně mutovat a nabyla podoby masivního okřídleného draka podobného stvoření. Bojovali na střechách hradu, přičemž Dimitresčina velikost jí dělala potíže ho chytit. Dokonce prolomila díru ve zdi, která mu umožnila vylézt na věž. Když za ním začala vápenatět, když za ním stoupala po schodech, Dimitrescu se naposledy pokusila Winterse zabít tím, že ho stáhla sebou, když se řítili do podhradí. Uvědomila si, že Winters spát přežil. Naposledy proklela jeho jméno, než se rozpadla na kusy, takže zůstaly nedotčené pouze její krystalické zbytky. Její smrtí byla rodina Dimitrescu jednou provždy ukončena. Tak, toto byl celý příběh populární Lady Dimitrescu. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donatu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček. Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se někdy příště.